přivítat účastníky dnešní tiskové konference. Ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček, dobrý den. Dobrý den. Ředitel Ústavu zdravotnických informací a statistiky Ladislav Dušek, dobrý den. Dobrý den. A přednosta dermatovenerologické kliniky Fakultní nemocnice Královské Vinohrady Petr Arenberger, dobrý den. Dobrý den. Ještě předtím, než přejdeme k tématu prevence, dovolte nám zařadit komentář k aktuálnímu kroku Ministerstva zdravotnictví a tím je návrh na valorizaci plateb za státní pojištěnce. Prosím pana ministra o úvodní slovo k tomuto tématu. Dobrý den, vážené dámy a pánové, než se tedy budeme věnovat screeningu, tak dovolte trošku přízemnější téma, ale slibuji, že budu stručný. My dnes odesíláme do vnitřního připomínkového řízení návrh na řízení vlády, kterým se zvyšuje platba za státní pojištěnce s účinností od 1.1.2016, a to ze stávajících 845 korun na 904 korun. Jenom pro vaši informaci, lidé bez zdanitelných příjmů, kteří si platí sami tedy minimum zdravotního pojištění, platí 1242 korun. Připomínám, že státní pojištěnci, což jsou děti, nezaměstnaní, důchodci, jsou těmi, kteří čerpají z veřejného zdravotního pojištění nejvíc. Toto opatření by mělo v příštím roce navíc přinést do systému zdravotního pojištění zhruba 4 miliardy korun. Já vám řeknu i základní důvod, proč toto opatření navrhujeme. Myslím si, že není tajemstvím, že Česká republika začíná mít poměrně významný problém se zdravotnickým personálem, ať je to nedostatek sester a i nedostatek lékařů. Musíme konkurovat výrazně bohatším zemím na západ od nás. A pokud chceme pokračovat v navyšování platů zdravotnického personálu, tak se bez tohoto kroku neobejdeme. Děkuji. Děkuji, pane ministře, a nyní prosím přejdeme k tématům prevence. Prosím pana ministra o úvodní slovo ke screeningovým programům. Takže ještě jednou, dámy a pánové, možná se někteří z vás ptáte, proč se vůbec věnujeme tomuto tématu, jestli opravdu stojí za tolik pozornosti, a my si myslíme, že ano, protože Česká republika je na tom se výskytem zhoubných nádorů velmi zlé, zvláště v některých kategoriích. V České republice se každým rokem nově diagnostikuje necelých 80 000 nádorů a zhruba necelých 30 000 lidí na zhoubné nádory umírá. Myslíme si, že právě cesta screeningu nám umožní to zachytit tyto zhoubné nádory v těch nejranějších stádiích, kdy jsou nejlépe léčitelné, kdy ten zásah do organismu pacienta je nejmenší. A já jsem proto velmi rád, že projekt, který odstartoval v loňském roce, to znamená screening nádorů prsu, screening nádorů děložního čípku a screening nádorů tlustého střeva, byl tak úspěšný. Ve spolupráci se zdravotními pojišťovnami bylo adresně pozváno zhruba 2 miliony obyvatel České republiky. Více než 15% zareagoval pozitivně na tuto pozvánku a nechali se vyšetřit. A já jsem velmi rád, že toto opatření pomohlo zachránit lidské životy. Jenom připomenu, že tato akce svým rozsahem patří asi nejmasivnější v historii České republiky, co se týče tedy prevence zhoubných nádorů. A já bych, co se týče dat, výsledků a čísel, požádal o slovo člověka nejpovolenějšího, pana docenta Duška, ředitele ÚZISu. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem teda speciálně rád, že můžu na toto téma krátce pohovořit. Nejenom, že šlo o jednu z největších zdravotnických intervencí zřejmě v novodobých dějinách České republiky, nebo jde stále, protože probíhá, ale je to také ukázka toho, že se umíme domluvit, protože všechny zdravotní pojišťovny zvou své pojištěnce podle jednotných pravidel s použitím jednotného informačního systému a díky tady téhleté kampani a standardizaci jsme schopni vlastně vyhodnotit celou tu akci velmi dobře i číselně. Jenom bych zdůraznil, že pojišťovny zvou občany, kteří se neúčastní dlouhodobě prevence, takže je to cílené pozvání a proto ti, kteří dostávají tuto pozvánku, by měli velmi významně zvážit účast v těch preventivních programech. Něco málo z čísel, ty screeningové programy běžely samozřejmě dávno předtím, než to začalo, mnoho let, a za celou tu dobu své historie provedli více než 18 milionů unikátních vyšetření na ty 3 nádorové skupiny
tedy zhoubný nádor děložního čípku, zhoubný nádor prsu u žen a zhoubný nádor tlustého střeva a konečníku u obou pohlaví. Za tu dobu bylo nalezeno více než 90 000 pozitivních nálezů, které byly řešeny, a pokud to byly nádory, tak to byly nádory v drtivé většině ve velmi málo pokročilém stádiu, které dávají velkou šanci tomu pacientovi na dlouhodobé vyléčení. Potom adresném zvaní, na které bylo pozváno tedy 2 miliony občanů a zareagovalo pozitivně cca mezi 13–15% z nich, tak bylo celkem zachyceno v této akci 600 nádorů v těchto 3 kategorií, drtivá většina opět v málo pokročilých stádiích, jak už jsem říkal, a screening kolorektálního karcinomu v podstatě dokázal odstranit ještě 4 000 prekancerózních lézí, což je ještě o něco lepší zpráva než samotný záchyt toho nádoru jako takového. Ty screeningové programy velmi sílí v České republice, konkrétně ty 2, které se týkají žen, dosahují už 60% pokrytí, což je velmi uspokojivé a velmi poskočilo nahoru i ten screening tlustého střeva a konečníku, který dosahuje 32% pokrytí. My jsme si tady připravili takovou ukázku PowerPointu z roku 1870, to znamená na papíře, a doufám, že to je vidět. Dívejte se jenom do levé části obrázku, bude to poměrně rychlé. Toto je zhoubný nádor prsu v České republice, z objektivních důvodů rostoucí počet onemocnění a dívejte se, klesající mortalitní křivka. Velmi pozitivní zpráva pro všechny, kteří se do prevence zapojují. Půjdeme na další. Zhoubný nádor děložního čípku v České republice začíná klesat takzvaná incidence, tedy počet onemocnění nově diagnostikovaných žen, a začíná velmi významným způsobem klesat mortalita. A z mého pohledu, kolegové z ostatních svědů prominou nejlepší nakonec, kolorektální karcinom, kde jsme léta byli na prvních předních příčkách incidenci v Evropě i ve světě. V tuto chvíli je objektivní pravdou, že lékaři v České republice, pojišťovny zastavili růst incidence tady toho onemocnění a v podstatě to vypadá, že nám začne počet nově diagnostikovaných onemocnění klesat a hlavně velmi významně začala klesat mortalita na toto onemocnění. Poslední obrázek. Tato data potvrzují i nejnovější mezinárodní studie, například OECD, kde jsme byli téměř vyhlášeni skokem desetiletí v poklesu na mortalitu zhoubného nádoru prsu a zhoubného nádoru tlustého střeva a konečníku. Nevím, jestli to je dostatečně vidět, ale máte to samozřejmě všechno v svých materiálech. Moje poslední poznámka je negativní. Je velmi pozitivní, že zareagovalo 15% občanů a množství těch zachycených nádorů ušetřilo i poměrně značné prostředky, ale řekněme si upřímně, že to je stále jen 15% z těch, kteří byli pozváni. To znamená, ta výzva, aby lidé se této prevenci věnovali a ty pozvánky nevyhazovali do koše, nadále trvá, protože většina pozvaných na ta vyšetření nepřišla. Doufejme, že přijdou v příštím roce, kdy to zvaní velmi správným způsobem pokračuje dál. Děkuji vám za pozornost. Děkuji, pane řediteli, to tedy byly výsledky programu již probíhajícího a nyní programu, který bude startovat na konci tohoto měsíce. Další preventivní akce Stan proti melanomu. Prosím opět pana ministra o úvodní slovo. Vážené dámy, vážení pánové, pan docent Dušek tady hovořil o 3 screeningových programech na 3 zhoubné nádory, 3 lokalit. My bychom k němu chtěli přidat ještě 4. To je akce, která má delší tradici, je to Stan proti melanomu, kde se už bude konat 9. ročník, pane profesore, a je to akce, která všem zájemcům, kteří se dostaví do tedy speciálního stanu, kde budou přístroje, které umožní diagnostikovat případná znaménka, jestli nejsou počínající fázi zhoubného melanomu, a bude to v Praze, v Brně a v Ostravě. Tady v Praze, jestli se nepletu, tak ta akce začíná 27. dubna a já bych i zde chtěl veřejnost požádat, aby když jí to trošičku ty časové možnosti a místní dostupnost umožní, aby využili této možnosti, protože i zhoubný melanom je velmi nebezpečným onemocněním a i zde platí, pokud se zachytí ve včasném stádiu, tak samozřejmě ta naděje a šance na úplné vyléčení je mnohem větší. Děkuji, poprosím pana profesora Petra Arenbergera, duchovního otce Stanu proti melanomu o detaily. Děkuji panu ministrovi, děkuji celému ministerstvu za podporu této akce. Zároveň bych chtěl poděkovat i Všeobecné zdravotní pojišťovně a
samozřejmě naší mateřské fakultní nemocnici Královské Vinohrady, že se tento stan může pořádat již po 9. Možná si řeknete, proč zrovna maligní melanom, proč takováto informační kampaň. My jsme prevenci kožních nádorů dělali výrazně delší dobu než těch 9 let, ale pořád to bylo tak na úrovni navštěvování ordinací na dobrovolné bázi a protože ta křivka počtu nových případů pacientů s maligním melanomem velmi dramaticky stoupala, když si uvědomíme, že za posledních 40 let se počet nových případů maligního melanomu v České republice ze 7násobil, tak je to opravdu něco varujícího, co jsme si řekli, musíme udělat mnohem intenzivnější akci. A jednou jsme tak seděli a říkali jsme si, no, musíme udělat něco takového, aby to bylo vidět, třeba nevím, stan na Václaváku. Možná to bude zajímavá akce. A proto jsme zahájili ten první ročník před 9 lety a každý rok navštěvuje stan několik tisíc lidí. V loňském roce například jsme měli během těch 4 dnů v Praze, Brně a Ostravě celkem 3,5 tisíce klientů. Našli jsme více než 120 zhoubných kožních nádorů a mezi nimi bylo 34 melanomů. To ale není to hlavní poslání té akce. To hlavní poslání té akce je, že se o té prevenci mluví tak, jak to děláme teda i v dalších nádorech, ale tady u toho melanomu jsme to nastartovali právě kvůli tomu dramatickému růstu mnohem dříve. A možná se teď zeptáte, jestli to přináší nějaké ovoce, jestli jsme opravdu teda jenom zachytili těch 34 pacientů, nebo jestli máme nějaké změny. Já myslím, že je dobře se podívat do statistik. Ten nárůst počtu nových případů maligního melanomu stále roste. To je naprosto očekávané, protože to souvisí s tím, co jsme dělali před 15 nebo 20 lety na sluníčku. Pokud jsme stále v té době chodili intenzivně na slunce a myslím, že i já jsem byl v této skupině tenkrát, nebo to tak akorát končilo, a tak to ještě tak, že si takových 10-15 let bude pamatovat. A ten nárůst ještě možná se nezastaví k tomu zlomu, možná dojde teprve za pár let. Ale co je velmi důležité, že i evropská statistika ukazuje, že Česká republika se z těch dramatických čísel, co se týče úmrtnosti na maligní melanom, takže tato úmrtnost se zastavila a nejenže zůstává na stále stejné hladině, ale počty případů úmrtí na maligní melanom nám začínají klesat. Takže jsme se i v evropském kontextu dostali k těm nejlepším, kteří mají prevenci nejlepší. A to je důležitá zpráva a my to právě přisuzujeme k těm aktivitám, které jsme nastartovali a které díky vám, novinářům, se dostanou i do veřejnosti. Takže já se těším, že se s našimi klienty setkáme opět toho 27. a 28. dubna na Václavském náměstí od 10 do 18 hodin a potom ještě 11. května v Brně na náměstí Svobody a 15. května v Shopping Park Avion vždy od 10 do 18 hodin. Takže to je tahle ta zpráva, pojďme společně nastartovat ten opravdu dramatický pokles nejen počtu umírajících na maligní melanom, ale i počtu nových případů vzniku maligního melanomu. Takže všem účastníkům děkuji. Děkuji, pane profesore. Jste si jistě všimli, že po pravé straně tady stojí řada dalších osobností. Vysvětlím jejich přítomnost, jsou to garanti jednotlivých těch screeningových programů. Poprosím každého z nich o krátké slovo, ale dovolím se načít u ženy tu mediální tváře této mediální kampaně, vlastně, která provází screeningový program svým obličejem. Herečka Anna Zahorová, prosím, pojďte k nám a řekněte nám, co vám to dalo jako ženě být tváří takového programu. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem byla Adam tváří, teda jednou ze 3 tváří. Dál to byla Chantal Kulen a Honza Český. A my jsme takovými krátkými příběhy vlastně v šotech zvali lidi, aby začali chodit na preventivní prohlídky. 15% není tak úplně moc, že jo? Ale doufám, že se přidají další
A i kdybychom zachránili pár lidí, tak to určitě stálo za to. Děkuju. Děkujeme. A teď poprosím tedy odborné garanty jednotlivých programů. Miroslav Zaboral, ředitel Ústřední vojenské nemocnice a místopředseda České gastroenterologické společnosti ke screeningu karcinomu tlustého střeva. Dobré ráno, dámy a pánové. Jak již zde bylo řečeno, mortalita na kolorektální karcinom poklesla o 13%. To není otázka několika málo let. Screeningový program začal v České republice před 15 lety a došlo tedy k očekávání. V loňském roce cíleným zvaním jsme přišli na populační screening a zde teď bylo řečeno, že hlavním cílem nejsou ty rakoviny, ten nádor, ale prekancerózy. Čili pak, když bude tak, jak jsme naplánovali, tak očekáváme, že během několika málo let dojde nejen k mortality, ale i ke snížení nových případů a to je cíl tohoto programu. Děkuji. Předsedkyně asociace mamodiagnostiků České republiky ke screeningu rakoviny prsu, paní Miroslava Slovající. Dobré dopoledne všichni zúčastnění. Já úplně na začátku bych hrozně ráda poděkovala panu ministru Němečkovi, protože za moje dlouholeté působení tady na ministerstvu v různých komisích od roku 2001 on je první ministr, který si povšiml screeningu a který dokonce se účastní už druhé tiskové konference na toto téma. Takže moc děkuji, pane ministře, je to strašně důležité pro nás odborníky i pro veřejnost, protože ten začátek ve screeningu nádoru prsu byl opravdu velmi těžký, nemohu zmiňovat ta těžká jednání a přesvědčování. My jsme úspěšní ve screeningu, ne tak jako kolorektální karcinom, my neumíme najít tak moc prekancerózy, my umíme najít včasné záchyty, ale včasným záchytem přinášíme mnohým ženám úplnou úzdravu. A takže já musím říct, že se raduji z těch 15%, protože mezi nimi bylo mnoho žen s karcinomem prsu, které jsou úplně uzdravené a já žiju život s filozofií, že zachráníš-li jeden život, je to jako by zachránil celý svět. Děkuji a za společnost praktických lékařů, kterým vlastně lidé chodí s těmi adresními pozvánkami, společnost Všeobecného lékařství České lékařské společnosti Jana Evangelisty Polkyně, pan Polkyně. Děkuji, dobré dopoledne. Chtěl bych říct, že pro úspěšnost screeningových programů je na jedné straně třeba informovanost občanů, rovný přístup k informacím všech, na druhé straně angažovanost zdravotníků, zejména těch lékařů primární péče, praktických lékařů a gynekologů. A to se díky projektu adresného zvaní podařilo, díky té mediální kampani. A chtěl bych zmínit ještě jeden přidaný efekt adresného zvaní, že vlastně adresné zvaní přivedlo do ordinací pacienty k jiné prevenci, k kardiovaskulární, tak má efekt globální. Děkuji mnohokrát všem a závěrečné slovo pana ministra. Tak já už opravdu jenom velmi stručně chtěl bych, aby to sdělení nezaniklo v různých událostech, pseudoudálostech, kterými žijeme v rámci České republiky, protože to, co se povedlo a to, co ukazují ta čísla, zvláště třeba v oblasti toho kolorektálního karcinomu, že se daří obracet trend, kdy se tady zvyšovala úmrtnost. A ta úmrtnost díky těmto akcím klesá. Pan docent Dušek mi tady šeptal do ucha, že si to zaslouží titulek, že je to úspěch století. A já si opravdu myslím, že je to obrovský úspěch, který by neměl zaniknout, že opravdu screening a prevence ty výsledky přináší a že se tady zachránili minimálně stovky životů. To si myslím, že by mělo zaznít a ode mě musí zaznít ještě jedno. Já bych chtěl velmi poděkovat všem, kteří se na tom programu podílejí. Ať jsou to lékaři, odborníci, další zdravotníci, ať jsou to všichni, kteří té akci pomohli, nejenom ti, kteří tady stojí, ale spousta těch, kteří tady není a kteří se na tom podílejí. Chci vyjádřit svůj hluboký dík za to, co dělají a chci slíbit za ministerstvo, že určitě v podpoře těchto a věřím, že i dalších programů budeme pokračovat. Děkuji. Děkuji, pane ministře. Samozřejmě všichni hosté naší tiskové konference vám budou později k dispozici k individuálním dotazům. Nyní tedy zahajuji dotazovou část a prosím, skončili jsme screeningy a prevencí. Zůstaňme tedy na začátku u těchto témat. Pokud jsou dotazy k prevenci, tak prosím nyní. Čekáte na individuální rozhovory?
Ne, pan Pergl, prosím, právo. Já mám teda jinou otázku na pana ministra. Kdy asi ten návrh na zvýšení plateb za státní pojištěnce půjde do vlády? To je jedna otázka. A druhá otázka, v závěru se píše, že od roku 2017 by měla být opět pravidelná valorizace. Tak s jakou asi počítáte a na co bude vázána? Tak, to jsou konkrétní otázky. My jsme teď ten návrh tedy poslali do připomínkového řízení. Ze zákona máme termín, že to musí vláda projednat a schválit do konce června letošního roku, takže já předpokládám, že v druhé polovině května ten návrh bude ve vládě. Co se týče toho zákona, který má v podstatě vrátit ten stav, který tady byl před nástupem Topolánkovy vlády, tak bude vázán na průměrný vyměřovací základ Ministerstva práce a sociálních věcí. V podstatě, to řeknu jednoduše, nárůst průměrné mzdy. Děkuji. Další dotaz, Lenka Grmotová. Já mám, pane ministře, také dotaz ještě ke státním pojištěncům. Mě by zajímala vládní podpora. Jestli věříte, že se podaří prosadit ty s ohledem na to, že ministr financí vyjádřil nesouhlas s tím navyšováním a počítá se tam s tím děkuju. Tak já myslím, že mě mrzí, že screening a úspěchy v rakovině nikdo nezajímají a zajímá to, co tam či onde řekne ministr financí, ale když já tedy počítám, že platí programové prohlášení vlády, že platí koaliční dohoda a že všechny koaliční strany si přejí, abychom tady měli kvalifikované zdravotníky, jak lékaře, tak sestry, a to bez zvyšování platu nejde. A to zase nejde bez navýšení plateb za státní pojištěnce, čili já věřím, že tento návrh získá podporu. Je samozřejmě věcí koalice, aby o tom jednala. My jako rezortnímu ministru, jak z pohledu koaliční smlouvy, tak z pohledu zodpovědnosti za kvalitu českého zdravotnictví nezbývá nic jiného, než tento krok udělat. Pan Pergl má dotaz na screening. Já se teda přece jenom na ten screening zeptám. A to je ohledně kolekta. Tak je zajímavé. Můžete uvést nějaké čísla v porovnání, aby jsme viděli, jestli ten trend úmrtnosti se skutečně zastavil, anebo naopak i ještě snížil. A v porovnání to třeba před 15 lety. Ministr statistických analýz. Trend mortality na tato onemocnění je setrvale klesající. To znamená, jednoznačně se díváme na trend, který bude pokračovat dál. A takové trochu kuriozní, protože ono ten sběr populačních dat má zpoždění. To, co jste viděli, tak jsou data, která jsou jistě výsledkem screeningu, ale ještě před startem toho adresného zvaní. To znamená, jsem vám ukazoval trend, který byl, řekněme, na hradu roku 2012-13. A teď po adresném zvaní, kdy se velmi významně navýšila účast občanů v těch screeningů, očekávejme ještě další skok dolů. Takže čelíme realitě, že české zdravotnictví zastavilo hrozivý růst incidence jedné z nejnebezpečnějších rakoviny tlustého střeva a konečníků. Zřejmě ten počet nových onemocnění začne dokonce klesat. To je jednoznačně díky screeningu, který je schopen v tomto případě zabránit vůbec vzniku toho vlastního zhoubného nádoru. A pokud jde o pokles mortality, tak je to evropský viditelný, velmi viditelný trend, kterého si všímají kolegové ve všech zemích, například pozitivní reakce, takzvané Cancer Control Joint Action Against Cancer, což je největší koalice, řekněme, nebo konzorcium evropských států v boji proti rakovině, ocenilo tady ten skok v podstatě opravdu jako skok desetiletí. Takže pevně věřím, že ten trend není nějakou výchylkou v datech, je to trend, který bude dál pokračovat. A znova bych si tady tak trošku lípnul, ono jde o tisíce zachráněných životů za celou dobu existence toho screeningu, ne stovky. A 15% na poslané pozvánky, které byly zrozumitelné. Je to velký úspěch. Ostatní státy takovou účast mají zhruba také, kde nechodí na ty pozvánky desítky procent obyvatel, ale já bych si přál, aby to bylo aspoň 30%. Aby 30% těch lidí nevyhodilo tu obálku, protože je to věc, která jim může ne zabránit nebo prodloužit přežití samotné, ale v mnoha případech i zabránit samotnému vzniku toho nádorového onemocnění. Stačí tak? Stačí. Děkuji. Jsou ještě nějaké další dotazy, prosím? Děkuji vám všem za účast a těšíme se opět na viděnou. Jsou tady naši hosté k dispozici k individuálnímu pohodu.
stát i po tomto zvýšení platil za své pojištěnce. Toto opatření, pokud ho vláda přijme a schválí, tak přinese do systému veřejného zdravotního pojištění zhruba 4,2–4,3 miliardy korun. A já řeknu i ten základní důvod, který nás k tomu vede. Veřejnost je svědky signálů ze zdravotnických zařízení, že nám začínají chybět sestry, které nám podobně jako lékaři utíkají do zemí, kde jsou lépe zaplaceni. A abychom tento trend mohli aspoň trochu zastavit, tak musíme pokračovat v navýšení platů zdravotnických pracovníků a to se bez tohoto navýšení neobejde. Je ten pokles sester významný? Podle našich dat nám v českých nemocnicích zatím chybí zhruba 600 neobsazených míst sester, ale musím říct, tak jak vyjíždím poměrně často do regionu, je to unizono volání, které se ze všech nemocnic ozývá, začínají nám chybět sestry. Proti těm výsledkům, které jsme měli v předchozích letech, je to výrazný skok, je to veliký úspěch, nicméně samozřejmě byli bychom rádi, aby to číslo zůstalo. Hodnotíme teď výsledky za první rok toho programu, ten program pokračuje, kampaně pokračují a já věřím, že se nám podaří do toho screeningu zapojit, tak jak říkali mi kolegové, aspoň 30% oslovené populace, protože ty výsledky jsou vynikající a když se podaří zachytit nádor ve stádiu časném nebo ještě předtím, než vznikne v těch stádiích, tak samozřejmě je to záchrana života těch lidí a i ta léčba je mnohem méně zatěžující. Jednou z akcí, která podporuje prevenci, v tomto případě prevenci před zhubným melanomem, je takzvaný stan proti melanomu, který pořádá pan profesor Arenberger a jeho tým již po 9. letošním roce. Budou k dispozici vyšetření v oněch stanech v Praze, v Brně a v Ostravě. V Praze ta akce začíná již 27. dubna a já bych chtěl vyzvat všechny občany, kteří mají možnost dojít a vyšetřit si různá podezřelá kožní znaménka, aby tak učinili. A kolik lidí ročně dostane tu třeba To je právě výborné. Ono se říká, že kvalita zdravotnictví je taková, kdy mortalita nepřesáhne 50% incidentů. Takže stále se příliš nedaří, aby ten pokles nových onemocnění byl příliš pod 4000. To znamená, je to stále tak 7800 a něco. Nicméně za těch 5 let poklesla mortalita o 500 ročně. To znamená, my teďka jsme někde na 3600, což je úplně lehce splně limit 50% podíl z nových případů. Čili ta mortalita je 13%. A právě ty předpovědi jsou z takzvaných prospektivních studií. První studie na screening byla ve Spojených státech. Byla to minnesotská studie. A tam prováděli teda rozdělené části, u jedné dělali screening, u druhé ne. A po 13 letech v té studii dělali screening o poklesně 13%. Takže my vyloženě kopírujeme náš předpoklad. My jsme chtěli, a to ještě nebylo celé nezvládné. To byl okolní screening, který teda byl organizován pouze zdravotně. Ale i ten dosáhl toho, co jsme chtěli. Ta úmrtí, kdy jsme vždycky uváděli, že je to tak zhruba 1/5, tak dneska už říkáme, že je to výrazně méně, čili jedná se asi o 345 pacientů, kteří letos po maligní melanom zemřou. To je velmi dobrá zpráva, protože je vidět, že právě pacienti chodí na ta preventivní vyšetření včas. A když se podezřelé mateřské znamenko včas vydá, tak je tam největší šance na uzdravení. Čili ta včasná stádia tam hrají významnou roli. My nejsme schopni působit preventivně, kromě ultrafialového záření a jeho omezování. A to, co je rozhodující, tak je právě to, aby pacient při změně mateřského znamenka přišel co nejdříve. Cokoliv, co se u dospělého člověka na kůži mění a je to pigmentové, tak by bylo potřeba, aby se vyšetřilo. My máme takový hezký návod na našich webových stránkách www.melanom.cz, kde si pacient může udělat takovéto první samovyšetření. A když se mu něco nezdá, některá ta kritéria tam hrají už do té horší diagnózy, tak je dobře, když zajde za kožním lékařem a můžu všechny ubezpečit, že se nemusí bát, protože ve většině případů se jedná o něco jiného, třeba o seborojickou variku, což je naprosto bezpečný
bezpečné spuštění rohové vrstvy. Ale je dobře, když to ten kožní lékař vidí, protože my se nezlobíme, já vždycky říkám, lepší je přijít 10krát zbytečně, než je